Sponzor pořadu GameSell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací na stránkách GameSell a Facebooku. Wingardium Leviosa. Vážení diváci, vás zdravím u dalšího DayZ a tentokrát já nekouřím vůbec. Tentokrát, jak jste si asi všimli, tak jsme to zase my dva, takže jdem, kam jdem vůbec. Dojnej. Jinak nevím, jak to bude plynule, protože tak trošku 25 fps. Jo, příště si musím tě sundej kalhoty, jo, když už. Jo. Ty v tom městě to se bude lagovat, to se bude lagovat. Ty mě kici, ty vole, je to alfa. A ne, jde o to nahrávání, jinak je to v pohodě. No, to jsou lagy alfa a omega celý hry. Ček, bude Avenidě, to bude všecko OK. Jo, bys měl 18, čověče. Jak to bude v hajzlu. Totálně. A teďka udělám slide. Tak ne, to byl fuck no. Op. A sednout. Dívej, to je úplně luxusní trik, dívej. Běžíš, dáš to na max. Hop, lehneš a sedneš si. To je úplně akrobatický trik, člověče. Jinak před chvilkou jsem pohladil černocha a on to nevydržel. Já tu zbraň, ty vole, jaký mám v ruce, úplně v klidu, jako úplně, úplně silačka, ty vole. No tak co říkáš, že jsi vykouřil černocha, co? No, já jsem ho pohladil jenom. Jo, tak jenom pohladil. On to nevydržel. To jsi nebyl jeho typ, no. Tam leží na ulici. Chceš ho, ne, vlastně hodně na jiném serveru, škoda. Je homeless porn, jo? Kolik tu je lidí, celkem dost na to, aby nás někdo zabil. To nás zabývají, ale by tady byl jeden člověk. Ne, ty vole, jak pěst na oko. Můžete vidět syntaxovou chlapáckou aktovečku. Čekaj, já se no, najím. Hele. Musím se jednou začas zastavit a dát si pauzu, ne? Jenom jsem v druhém měsíci. Přesně tak. Mucha, jsem ženská, kdyby vás to zajímalo. Proto jsme ten začátek začínali tak, jak jsme ho začínali. 20 FPS 15, hustě. To furt jdeš líp jak já, čověče. Ne, já jdu docela dobře. 24. 20. 8. Jo, víš, to jde zase normálně. Počkej na mě. Hej. Kde seš? Kde se? Kde seš, ty vole? Tady. Kde? Kousíček od tebe. Stojí. Stojí na místě. Jo, tam seš. A který debil tady střílel? Já nevím. To byl ten Černoch. Ty Černoch se vrátil ze zahrobí, jo? Jo, z jiného serveru. Našel mě. Víš, nikdy ne, nedělej Černocha. Jdem do těch, do tý, tohle je co, novej sobor, ne, teďka? Jo. Takže jdem do tý, tam jak jsou soudruzi a soudružky? Můžem. Myslím. Takže jdem do JZDčka, jo? No pak bych šel do města, na to už bych našel na letiště. Já už tam nechci trávit další den. Další part. Tak. Chtělo by to Černocha. Jinak Salami je asi jediný z nás dvou, kdo přežil. Mě tam sejmul nějaký čurák, když jsem tam chodil normálně jen se tak. Já se tak jdu normálně, tam sleduju jednoho chlápka a on mě sejme nějaký druhý zezadu. Jako co to je za spravedlnost? Víš, proč jsem toho Černocha zastřelil? Protože byl černý třeba? Ne, protože on dal ruce dolů a já jsem mu neříkal, ať tě dá dolů. On řekl, všecko dej nahoru a on to nedal na to. On dal jenom ruce nahoru a pak jenom zase dolů. A pak si ho jenom pohladil a řekl, jak smůla, no, se stává. Pohladil jsem ho pěti kulkama do hlavy. Jsi úplný romantik, člověče. Teď se to bude hodně sekat. To jo, to bude. Páni, dokonce já 15 fps mám. No, to jsi dobrý, člověče, vidím, jak se sekáš úplně. Když to bude možná mým komplem. To nebude tím počítačem, co? Asi, no možná trošku.
Bož, kdo pak tu? Hej, tady už někdo byl, nějaký čurák, takže... Tam jsou otevřený. Tam jsou otevřený dveře totiž. Aha. Nachystej si svoje nádobíčko, tady se bude hodně stříkat. Hladit. Tady se bude stříkat. Ne, tady se bude hodně hladit, ne stříkat. No a já tam někoho vidím, že by? Ne, ne, to je květina. Ach jo. Mě povídej, prosím tě, takovýhle stejný dilema jsem měla před chvilkou s tím, však víš. Co ti myslím. Mhm. Jo, někdo tady byl, tady otevřeno všude. A nechal tady čepičku. A co to je? Stavárská čepička. Kdyby jsem si ji vzal. Aaaa! Co? Zombí. Uděláš si prdel? Já jsem si říkal tyhle. Já bych jdu za dveře a on tam na mě čučí. To není, je teplý. Jo, už ho vidím, hele, jdu po něm. Jsem já mám nápad. Jsem zaplaté, no mě nemůžeš, ha ha ha. Mám nápad. Nestřílej v mojí blízkosti. Já bych chtěl, aby nás někdo slyšel. Počkej, ty nechci, aby nás někdo slyšel, jak potom nejdřív sejmeš mě a pak jeho, jo? Já chci, aby nás někdo slyšel, hele, spray. Čekej. Neříkej, že ne, tak to je flaška, protože to je jenom prostě jakože... Tak. Jenom jakože flaška, no. Jenom jakože flaška na zemi, která je úplně jako jenom textura. Takže jen tak se tady válí prostě ku pohodě flašky na zem. Co to bylo? Jsem byl já. Já dávám varovný výstřel. Já myslím, že většinou to spíš bývá tak, že díky tobě nás sejmu, že tady budeš takhle střílet, jen tak si zase. Mě ještě nikdo nesejmu. Tebe ne, ale mě díky tobě jo. Ne, kecám, zabil jsem se sám. Ale to je fuk. Za mnou se tady sám bojím. Když mám být někdo mrtvý, tak oba dva. Hele, hele. To je zajímavé, že tohle neplatilo, by se mu umřel já, člověče. Protože jsi šel hrát sám. Ale to vůbec nevadí. Nic takového, že když jeden umře, tak umře i ten druhý, to nebylo. Je tu jo, někdo? Mám papír. Jinak domluvili jsme se tak, že já jsem míň potřebnej než Salam, takže já budu chodit na takový ty místa, kde to je takový, jako že by tam mohli být lidi. Tak ty máš tak papír, prosím tě, kde jsi? Jo, tam jsi v okně. Mám papírek, no, jestli chceš, můžu mít trávu dodat. Můžu střelit do oken? Můžeš, ale nedělej to, prosím. Nevím, že jsi tam byl ty. Pojď mě kýdit, já se musím nabombat. Hezký spray. Takže první. No, jsi dobrý, jaký černý. Černý? Jo, nekecej, fakt černý. Aha. Jdeš černocha, on ti dá za to černý spray, jo? Kde seš? Ježiši Kriste, nějaký buzerant tady na mě kouká. Já jsem si nabombát. Jsem viděl ženskou v třetím měsíci? Ještě? Já už nevím, jestli to ovládá, to je blbé. Ani ne. To není hrou, to je teboh. Tak, kde seš? Kde seš? Já nevím, kde jsi ty? Tam seš. Tak tě nech chlastej. Už jsem se napil. Aha, to jdem, pak jo. Jdem do města. Jdem do toho kostela, tam občas bývají lidi, tam si dávají vždycky se nás. Počkej, ty chceš jít fakt za lidma, jo? Jo, akce. Já myslím, že si děláš srandu. Když to já zase půjdu první, když tam někdo bude, tak ti řeknu. A myslím, že ty bys neměl chodit první, protože ty máš mosinku, ty bys měl být za mnou asi jako trošku snipery. Já jsem mám. Tak jako dopředu. Počkej, otázka, mám zaměřovač? Ty jedna, mosinka je furt víc na dálku než to moje predítko. To je jedno, a si tam máš aspoň zaměřovač, já ne. Mě když uvidíš zaměřovač na mosinově ty vole, tak už je to ultimátní snipa. Už tam přidáš ty ve bajonet, tak je už tu někdo? Jdeš. Kde seš? Já jsem za tebou. Hele, no, červený tyč. Červený tričko. Já ho roztrhám a dám si ho mezi nohy, protože brzo budou mít všechny ženský své dny. To nebude přijít. Ty jsi probil dveřma, aniž by si otevřel? Cože? Ale hustý. Jak to, že ty můžeš projít zdí a já ne, člověče? Kde seš? Já. Venku. Já tě nevidím. Nějaký kapr. Jsem u kostela.
Tady už tě vidím, Tam, jak tam seš. opravuješ. Ty neproběhl zdi, ty jsi proběhl dveřma. Ne, já jsem viděl, jak jsi takhle běžel. A to byla jak příčná ulice, nastoupíš i dvě za tři čtvrtě, prostě proběhl jsi. Já jsem viděl Počítal já jsem tebe, se. jak jsi proběhl. Ne, prostě mě, ty jsi viděl různé věci. Já jsem viděl Černocha. Ty vidíš Černocha ve všem, tak chleba s máslem. Tak toho jsem se hrozně lekl, když jsem šel kolem toho. Jinak máme novinku, slyšeli jsme, nebo napsali jsme vývojář, jsme si by nepřidali chleba s máslem a možná ho přidají. Jo. Salám běží na místě, je. Yeah. Já vidím tebe, ale ty běžíš kolem mě. No protože mám špatný zase připojení na internet, víš. To trvalo nějak moc dlouho, se mi zdá. Ty jsem u Už tebe. Mě vidíš? Jo, já jsem u tebe taky, člověče. Ty mě přiběhl. Což to je nějaký takové nový té kontakt. Chalupky. Žádná baba jaga, ani salám jaga. Banán, mám banán, pro ženskou je to skvělá zpráva. Další, tyjo, všechny jsou pristýn. Broky do brokovnice, ještě. Krávo, tady je věcí. Musíte vzít nějaký chřupky, či co to je za sračku. Seš, je to taky. Hej, máš nějaký, co to je? Grips, kreán. Počkej, tady mám. Kreáty, nový sračky. Nový pití jsem našel, je. Jo, tady ten baráček, tyjo, to je zlatý důl. Já nechcu, nebo chcu je. Chceš je? Ty nevím. Věř mi, ty je chci ze všeho nejvíc. Já tě chci? Ježiš, ty jsou takhle rozlehlý. To. No. Tak mám je vzít? Jo, já nemám kam dát. Počkej, počkej, pojď sem. Vem si toto, ten sprite. Nebo nahrášku spriteu. A já vezmu chipsy, nebo co to je. Tam jdem. Jo, můžu měřit, dobrý, mám zbranu. Kůl, kolik je tady lidí? No, docela. Kudy kam? Tady někde jsou takový garáže. Kde je kadibutka, co se bude hodit. To se tak vždycky. Ne. Na zombie! Kde? Trefil, cipni. Kde seš? Padl mi k nohám. Mě jedno děti padl, ale já tady. Jsem, jdeme do starého soboru, tady je strašná, strašná nuda. Tak jo, tam většinou bývají lidi. Já chci umřít. Ze všech nejvíc. A chtěl bych tady umírat co nejčastěji, jako nikdo přede mnou. Pavnování, to je můj cíl životní. Mosina, přede mnou, mám přede mnou. Oh Daisy, stand alone. Je toto jediný, kde umírat můžu. A jak svoje vnitřnosti uvidím. Nejde otevřít, říkají, že jde otevřít. Viděl jsi to, tady tohle škodovka. Škodovka, škodovka. Aha. Myslím teda, že můžu to je škodovka. Můžu tě střelit do nohy? Nemůžeš. Ach jo. Už jsme se o tom jednou bavili. Jo, to je dobrá historka. My jsme tak šli prostě na serveru, kde byla tma. Já teďka prostě salám s tom, tak chodil po letišti, tak střílel. Já mi zvedal, si chci střelit do nohy, jak jsem řekl, že jo. Tak můžeš to zkusit, že jo. On mě střelil. A nic se nestalo. A neskoušej to. Takové se čeká něco jako to, že mě střelil do nohy a já jsem potom následkem tohohle strašného zranění umřel. Hlavně si tak tam roží na baterku, že? Pěkný zadek. Kdo? Jo. Moje on chodí. S ním pak nikdy nechcete hrát na žádném serveru, kde je noc. On normálně si chodí s rozsvícenou baterkou, střílí do vzduchu, křičí do prostě komunikace. Furt pojďte sem, vole. A víš, jak ta zbraň hezky blízká, když to střílíš. Já jsem tě viděl několikrát, jak jsem střílel, ty jak se jednou tam po mě střílel. jak jsem zmáčkal to začítko, jak to začalo střílet do země, to nechtěl. To jsem ale postral kvůli tobě, ty vole. Najednou říkám, kurva někdo po mě střílí, jak jsem se zalezl za to, no, taky to jsem byl já, nebo ne. Pak se divíš, že ti nevěřím, ty vole. Mám z toho takový deprese, ty vole, spát z toho nemůžu. Je to strašný. Tak, kde se jdeš vůbec? Za tebou. Vykoukáš na sedek, co? Jasně. Má to v kutí koukám.
Já vím, mám krásnou čit sama za vzorek, kytičky. Já nevím, měl jsem před tebou. No já jsem taky, ne, já to mám motýlky asi, ne, kytičky, nějaký růžový skvrny. Nejsou červený. Ještě nejsou bílý. Kdo se buď... Možná to mi vysvětlovalo to těhotenství čoveče, já jsem si na taštičku a od té doby jsem nějak jakože v jiném stavu. Taštička plná přání, ty jo. Taštička plná života. No, to jo, no. Bohužel. Hlavně chce dopadnout jak ta... Jak ona se jmenovala? Hanna Zagorová. To už vůbec ne, ale... Nevím, že bych nechtěl skončit jako... Karlova? Last Walking Dead, ty vole, jak ona se jmenovala, ta Karlova matka. Jako tak, jak jí puklo břicho? Jo, jak jí puklo břicho a to byl zmalý Terminátor. Pojď tady, ne, tam ne, tam nikdo nechodí. Na té hlavní ulici, to je nejlepší. Kde seš? Tady seš, já ti budu koukat na zadek. Tady po hlavní ulici nikdo nechodí, myslím, že jsem všichni blbý, že vychodili po hlavní ulici. A myslíš, že jsem sejmul Černocha? Počkej, ty sejmul Černocha na hlavní ulici? Jasně, jsou kolem mě. No tak to je hodně divný, člověče. Bez tak to byla nějaká oběť bohu. Bez tak. Zeus tě určitě, vole, teďka... Miluje. Miluje, no. By to vás mít Černocha, přeji si, co chceš. Chci propisku. To ti můžu dát, jestli chceš. Ne, kecám. Musíš si vybojovat. Tak jo. Ne, čepičku. No, čepičku nechci. Se bojovat. Vás, víš, někdy by se čepička hodila, ty vole, kdyby... Možná bych už nebyl v druhém měsíci. Bych použil čepičku. Pojď tady, ke kostelu. Kdybych použil rádiovku, když bych nebyl druhý měsíci. Pojď za mnou. Počkej, já jdu semka. Tam nechoď. Proč? Tam nebude Černoch. Ne, já nehledám Černocha. Já jsem Černocha. Bez dobyvatele ztraceného Černocha, ty vole. Ten díl se jmenovat. Debil. Mám vždycky z tebe takový depresic, když jde za mnou, tak vždycky přemýšlím o tom, jak kdy asi umřu. Ty už jenom vidím, ty vole, jak umírám. Propiska. No vidíš, mám propisku, ale je bílá. Tak pak ne. Běž doleva ke kostelu. Víš na velký černý věc. Ne, já, do toho obchodu půjdem. Tam by mohlo něco být. Rozhodně kam půjdem. Nějaký Černoch. Já to tady pěkně projdu si všecko. Můžu si kochat krajinou. Takže tady Černoch nebude. Tady žádný Černoši nejsou. Mám 17 FPS permanentně. 18! Tohle myslím, že čistě bílej server, člověče. To byl by ten pryč. To zní hrozně rasistický, člověče. Když nemám rád bělochy. No, oni jsou tak velcí, co jako černoši. Jsou tak. Není dost téna, teď se mi to nelíbí. Jsou ti černoši. Černoši určitě, no, ale... Ale proč? To je to. Tady někdo byl, člověče. Nepovídej, všude otevřený dveře. Jak jsi to zjistil? Nevím. A nebude to jinak dlouho. Ne. Padl server? Jo. To říkám, po dobu 16 vteřin nepřišly žádné informace o zprávách z počasí. Teď jde nějaký jiný, nebo co? Můžete. No já nevím. Tak jdem, já se odpojím. Já nevím, já toho nahrávám, počkej, já se tady vylezu někam nahoru. A Lambo, ten chtěl být ze všech nejlepší. Všechno jak nikdo stoupne před něj. Stojí mu tam dál. Jen se Lambo, ten ví, jak se má vše dělat. A Lambo. Vždycky ruka má. Než dlouho nahráváme. No. To je měst a vesniček. Můj bože. Ne, jak dlouho nahráváme, co říkej? No povídej, přeháněj. Já jsem se tě ptal, jak dlouho nahráváme. Já to nemůžu dát na lištu, protože bych spadl nahrávání. Aha, to já nevím, sorry. Ale hodně dlouho, asi. My jsme dokázali dojít skoro od Gorky až starýmu souboru jsme došli tak docela dlouho. Já bych to asi vypl, to stačí. Jo, tak to vypnem. Tak jo. Vypni to, zapni si stopky a dáme další díl. Ty blbej, teď jsem měl 60 giga na disku, kam to mám dávat?
Teďka tam je 10. Jde na ten druhý. Já ho nechci zapojovat, když už jsem ho vypojil. Jo, ty máš vypojovací disk. Jo. Budeme hrát jen tak, je tak for ukončujem. fun. Však jo, budem. Takže můžeme vypnout? Jo, vypněte. Tak nás zdarví, svině. To bylo hodně divný, jo. Že jo, my se pomalu učíme, já doufám, že jste ještě nevypl. Oh. Takže, to bylo Nevypl. Stop! Čau. Oh.